Rekonstrukce Lanškromské polikliniky je v současné době v takové fázi, že se pracuje především uvnitř novostavby. Do té byly přednedávnem vedením města pozváni budoucí uživatelé z řad lékařů a dalších pracovníků poskytujících zdravotnickou péči, aby si ujasnili parametry jednotlivých ordinací a ostatních prostorů. Já jsem určitě rád, že se ta schůzka uskutečnila. Měli jsme kupu připomínek. Musím říct, že všichni ze stavby byli velice vstřícní a snažili se po domluvě ty připomínky zabudovat. Úplně přesně to splnilo ten účel, co jsme od toho očekávali. Ten uživatel, ty lékaři, si prohlídli in natura to svoje pracoviště, přemýšleli o tom, oni už měli od nás podklady projektové, ale přece jenom ve skutečnosti to je trošku něco jiného. A to, že doktoři využili tuto chvíli jenom pozitivní, poněvadž se jistým způsobem dokončí jejich vize tak, jak by mělo jejich pracoviště vypadat. Lékaři a jejich kolegové procházeli místnost po místnosti a s projektantem a zástupci zhotovitele řešili například umístění zásuvek a podobně. Na tuto koordinační prohlídku bylo vyčleněno několik hodin. Během nich se řemeslníci nevždy mohli věnovat své práci, ale pro celkový vývoj realizace je tento prostoj zanedbatelný. Dotáhnul se i termínově ten průběh stavby, takže teď si myslím, že jsme minimálně v souladu s harmonogramem. Takže probíhá to, si myslím, že dobře. Pokud budou všechny činnosti bezproblémově postupovat i nadále, tak se zdravotníci do novostavby nastěhují v polovině roku. Tak já si myslím, že to bude úplně něco jiného, protože na současné poliklinice byla vlastně stará poliklinika přepracována a předělána na zřízení ambulance, kdežto tady už se to hned od začátku staví jako moderní ambulance. Poliklinika odpovídající požadavkům 21. století by měla být dokončena na podzim příštího roku. Stavba by byla ráda, kdyby se to celé uspíšilo a termín se neprotahoval tak, aby druhou etapu stihli dát do zimy a mohli v té druhé etapě pracovat také v zimních měsících uvnitř. Přestavba zdravotnického zařízení má město Lanškroun vyjít přibližně na 120 milionů korun.